zastavte a nejprve si všichni nastoupí. No uděláme, až nastoupí. Tak, už jsme všichni. Takže teď se 2 fotografů už můžeme udělat špatně. Takže se rozestoupíte a uděláte uličku. Přesně takhle, jak se ukazuje pár. Na obou stranách, jo, aby to bylo. Vy pojďte, tak se zatočíte. Předejte nevěstu ženíchovi. Svědkové si zase stoupnou za ženícha a za nevěstu. Svědek ženícha stojí za ženíchem, takže se přetočí. Ostatní svatebčané se posadí. Kdy většinou rodina ženícha na straně ženícha a rodina nevěsty na straně nevěsty. Pokud někdo z dětí chce stát, jak s váma jako družička nechtějí. Já když tam přinesu ještě židli, když tady sedíte 3, jo, a vy tam sedíte. Vydržte ještě. Tak, všichni mají židličku, nebo můžeme ještě doplnit, jestli chcete židle. Jo, dobře. Takže ještě jednou dobrý den, dovolte, abych vás přivítala v naší obřadní síni v tento významný den. Odávající pro dnešní den je paní Jana Šugelová, členka zastupitelstva města Mostu, matrikářkou paní Martina Kutner-Tlová. Při vstupu obřadníka poprosím sedící hosty, aby povstali. Teď ještě ne, až vstoupí obřadník těmihle dveřmi. Jinak vám všem přeji hezký zážitek. Koukej na mě. Vážená paní odávající, dovolte mi, abych vám představila zde přítomné snoubence, ženicha pana Desidera Ference a nevěstu slečnu Marii Gaborovou. Snoubenci se dohodli, že příjmení jednoho z nich bude jejich příjmením společným, a to Ferenc Ferencová. Snoubenci projevili vůli, že spolu vstupují do manželství a prohlásili, že jim nejsou známy překážky, které by jim bránily uzavřít manželství, že navzájem znají svůj zdravotní stav, zvážili uspořádání budoucích majetkových poměrů, svého bydlení a hmotné zajištění po uzavření manželství. Jako svědkové jsou přítomní slečna Zuzana Gaborová a pan Denis Ferenc. Prosím, abyste pronesla svatební projev. Prosím přítomné hosty, abyste posadili. Vážení snoubenci, milí svatební hosté, dovolte, abych vás také já srdečně přivítala zde v obřadní síni magistrátu města Mostu a přijala z vašich úst manželský slib. Jste již lidé ze zkušenostmi, takže není potřeba zdůrazňovat, že dnes činíte jedno z nejdůležitějších rozhodnutí ve svém životě.
Jen vy dva dobře víte, co je to za sílu, která vás dovedla až sem. Rozhodli jste se spojit své cesty, své příběhy a své dny, žít společně a nerozlučně. Za malý okamžik si řeknete své ano a tím posunete váš vztah o další krok výše. Láska je šílená, šíleně bláhová, šíleně krásná a šíleně opravdová. Láska je také odvaha, která se nebojí ničeho na světě. Dáváte své srdce zpřízněné duši, člověku, který při vás bude stát po celý zbytek života. Dáváte své srdce na dlaně a věříte, že je to ta nejlepší volba. Od dnešního dne půjdete dva, když oficiálně. Budete dva na lásku, na život, na boj i bolest, na hodiny štěstí. Dva na výhry i prohry. Dva, kteří spolu tvoří jeden pevný pár. Buďte k sobě pozorní, vzájemně se podporujte, jeden druhému pomáhejte, nedostatky odstraňujte v dobré shodě a s úsměvem. Péče, podpora, naslouchání i ticho, to všechno je součástí společného života. Nikdo není dokonalý, proto nezapomínejte, že každý má právo na chybu a stejně tak na pochopení a odpuštění. S úsměvem, s nadhledem a vždy s láskou. Milí snoubenci, jsem ráda, že právě já mohu být součástí vašeho významného dne, během kterého se za malý okamžik stanete manželi a tím potvrdíte, že opravdu patříte k sobě. Slavný Exupery by si řekl, že láska je štěstí, které si dáváme vzájemně. Já vám proto přeji, abyste si lásku vzájemně dávali navždy a zároveň přijímali s pokorou a byli tady vždy jeden pro druhé. Dále vám přeji, abyste byli v manželství šťastní a spokojení a aby váš život, domov i manželství bylo přesně takové, o jakém sníte. Nyní přistoupíme před vašimi nejbližšími a dětmi ke svatebnímu slibu. Prosím přítomné hosty, aby povstali. Táži se vás, pane ženichu, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomnou nevěstou, slečnou Marií Gáborovou. Ano. Děkuji. A nyní se táží vás, slečno nevěsto, zda dobrovolně vstupujete do manželství se zde přítomným ženichem, panem Desiderem Ferencem. Ano. Děkuji. Protože jste splnili všechny podmínky, které vyžaduje český právní řád pro vznik manželství, prohlašuji vaše manželství jménem České republiky za právoplatně uzavřené. Symbolem manželského svazku jsou smutní prsteny, proto si je nyní vyměňte a dejte si svůj první manželský polibek.
můžu, takže bych poprosila pana svědka, aby se vystavil vedle pana ženícha. Míšo, máma to vypije za tebe. Dovolte mi připomenout na vás za vaše manželství, až jste šťastní, hodně lásky vám přeju, mějte se moc pána. Na vás. Na zdraví, na posledu. Prosím vás, abyste přistoupili sem do předního stolu. Pojďte, prosím. A nejprve do manželů blahopřejí svědkové, potom ostatní hosté a začněte prosím blahopřát po nevěsty. Takže prosím, můžete začít blahopřát. Pojď, ale taky možná. Ještě na stranu.